bych, ať by budoucnost vypadala takhle. Budou třeba modernější věci, že budou třeba lítat auta už. Ať bychom měli čistý vzduch, ať bychom byli volnější. Budoucnost je něco moderního. Něco si budeme myslet o tom druhým a jemu to rovnou ten telefon řekne. Já bych chtěla být normální. Normální člověk, jako. Já bych chtěl být vynálezcem a troši Lilinku chemikem. Budu v bazénu a tam se budu přepočítávat peníze. Chci být designérem, protože různě rád vyrábím věci. A když budu velký, tak vyrobím takový velký domy.